Nazdar, tady Čtyřka a dneska je středa a dneska je druhý termín přijímaček, což znamená, že si povíme něco o přijímačkách. Každopádně doufám, že jestli jste byli na přijímačkách, takže se vám podařili podle představ hlavně, jo. A jestli ne, tak jste v píči, jako. Ne, to samozřejmě. Doufám, že se vám to povedlo. Jestli jo, tak gratuluju. Jestli ne, tak méně gratuluju, ale to je jedno. Každopádně, rozhodl jsem se, že nebudu takhle v tomto videu říkat jenom tohleto. A po 40 sekundách jsem se rozhodl, že udělám i takový menší příběh, vám řeknu. Řeknu vám, jak probíhaly moje přijímačky, protože to docela sranda byla a jako lepší přijímačky jsem mít jako fakt nemohl. Takže, řeknu to od začátku. Začalo to pár dnů předtím, když jsem měl za úkol si vyklidit svůj pokoj kvůli rekonstrukci, která se bude odehrávat nebo odehrávala se přesně v moment těch přijímaček. Vlastně přijímačky byly od pondělí do úterý, že jo, pondělí a úterý, pokud se nepletu. A moje rekonstrukce pokoje byla od pondělí do soboty. Takže to bylo hodně zajímavý, musel jsem se dřív vytřídit pokoj. No a když jsem se ho teda vytřídil, vyklidil, tak jsem prostě ulehl na gauč a spal jsem do pondělního rána. V pondělí ráno jsem se normálně zbudil, tak jak normálně, při distanční výuce to nevím, jestli to bylo normálně, ale to je docela jedno. Trošku mě naštvalo teda, že my jsme měli distanční výuku a hnedka týden potom, co byly přijímačky, nám tady distanční výuka skončila, jo, což jsem byl trošku naštvaný, ale hold, to byl minulý rok. Dělal jsem přijímačky v roce 2021, mimochodem, což jo, kdybych si měl vybrat jiný rok, tak si ho rozhodně vyberu, protože to není moc vtipný, ale distančka byla pěkně na hovno. Doufám, že už nikdy nebude. Každopádně jsem šel ty přijímačky, protože bydlím na vesnici, musel jsem dojíždět do města, tak tam byl takovej menší problém s dopravou, ale nakonec jsem všecko stih, už normálně v metru jsem, teda vlastně ne v metru, v nějakým dopravním prostředku, teď víte, že bydlím v Praze nebo u Prahy, ale to je jedno, v nějakým dopravním prostředku jsem si už tam pouštěl ty největší pecky, prostě, který mají člověka namotivovat, a teďka popravdě vám něco řeknu, jo. Můj táta měl v ten den milionkrát vyšší úroveň stresu a nervů než já. Já jsem se prostě asi na tom gauči dobře vyspal a úplně bez stresu jsem tam šel. Řekl jsem si, no a co? No co prostě. Když to poseru, tak to poseru. A když se mi to povede, tak se mi to povede. No tak jako, co se stane? Jako, žijeme sice jenom jednou, ale jako člověk se nehroutí, že jo. Tak jsem tam přišel k té škole, ta škola byla zamčená, což bylo taky hodně dobrý. Pak nám odemkli, šel jsem do nějaký učebny, kde jsme to měli. A prostě všichni kolem mě se tam prostě měli nějaký dva kamarády prostě. Jako jednoho kamaráda sebou, chápeme se. A já tam prostě jediný kokot jsem tam prostě byl sám. Měl jsem trošku radost z toho, že mi ještě zbyly nějaký data, protože přijímačky byly na začátku května. No a jak asi víte, tak mezi testama jsem se docela dost nudil. Každopádně, první byla, myslím, že čeština, přišel tam takovej sympatický pán, nějakej 40, asi typuju, nebo 45, 40, tak nějak. A prostě úplně v pohodě s náma byl. Já jsem sice málem ztratil pas, protože mi v tu dobu ještě, vlastně byl mi 15, ale neměl jsem v občanku, takže jo. Byl to trošku problém, ale naštěstí jsem pak našel a jsem se lehl, že mi vypadl někde v metru, teda v dopravním prostředku a že už ho nikdy nenajdu, ale naštěstí jsem ho pak našel. A pak prostě nám tam dali test, jako o testu se tady nějak moc nechci bavit, protože ty testy nebyly zase tak zajímavý, prostě všichni víme, jak vypadaly testy v roce 2021. Vědí to ti, co dělají přijímačky teďka, ti, co dělají přijímačky minulé. A podle mě starší lidi se na mě už ani nekoukají a mladší, no tak vy to asi taky víte, co tam bylo, z nějakých těch mímů a tak. Každopádně,
teda napsali jsme se češtinu. Po češtině jsme měli asi hodinu pauzu, otevřel jsem mobil a tam zpráva od jedné takové osoby, moje ex, teda co. Samozřejmě tam byla prostě zpráva a tam jdi do píči, tak jsem si řekl, že no, tak dobrý, no, tak dobrý. Ale to mě jenom víc namotivovalo prostě, když vám napíše člověk, s kterým jste se rok nebavili, nebo no jakože rok ne, když jako mi psala pár dnů předtím na narozeniny, ale chápeme se, tak to bylo docela zajímavý. Ale jako já jsem to nějak neřešil, napsal jsem matiku, pak jsem šel domů, že jo. Jel jsem domů vlakem, to si pamatuju, že jsem místo půlhodinové cesty autobusem jsem jel prostě asi 2 hodiny vlakem, protože proč ne? A když prostě jsem jel z vlakové školy, tak proč sakra ne, že jo? To by byl první den, hezky jsem přišel domů, pak jsem si doma zapnul nějaký Minecraft nebo něco takového. No a odpočíval jsem, připravoval jsem se na druhý termín a už ten den jsem měl nějaký takovej dobrý pocit, že prostě mám se tam dostal. Tak pak jsem druhý den jel na druhou školu, která byla v tom samém městě, protože to město je docela velký, u kterého bydlím. Samozřejmě mluvím o Brně, jo, protože já jsem z Jihomoravského kraje a Brno má metro samozřejmě. Šel jsem tam, úplně v pohodě. Nejdřív jsem se chtěl dostat někam, kam byly nějaký designérky nebo něco takového, přesně si nevybavuju co. A to bylo extrémně zajímavý, protože tam prostě nějaký lidi chodili nějakou divnou branku a my jsme měli normálně dveřma, já jsem to nevěděl, tak jsem šel k té brance a tam nějaký týpek na mě, že hej ty chceš být designérka? A já že vtf, ne, já jsem tady, že si jako chci mašinky řídit a tak. No tak mě poslal pak nakonec do těch dveří, no, malem jsem se hambou propad. Ale to je takový... A prostě stres, no, stres jsem úplně neměl, ale byl to stres, i když to nebyl stres, tak, to jsem to hezky okecal, dobrý. No pak jsme teda začali psát, přišel tam nějaký týpek úplně pozdě, jakože WTF prostě. Prostě přijímačky a týpek tam přijde pozdě. No, to je prostě, to člověk nevymyslí. Měli jsme takového mladého týpka, myslím, že to byla matika, pro ní jsme psali. Jako zase test nějak neřeším, jo, totálně jsem všecko zesral, mně přišlo, nebo jako říkal jsem, že se mi to povedlo, spíš jsem to zesral asi. No a pak přišla pauza a dámy a pánové, já nevím, jestli se vám to stalo, ale přeju vám, aby se vám to stalo, protože o té pauze, tak celá parta, všichni, co jsme tam byli, jsme se spolu tak extrémně začali bavit a to bylo jakože wow. Jakože až jsem se tak trošku divil, jak prostě jsme se začali úplně bavit spolu. A dokonce jsme měli společný témata, no tak když jsme šli na dopravní školu, tak o čem jsme se asi bavili, že jo, no tak v holkách asi těžko, jsem bych jako musel vzdělávat, no a to je jedno. Každopádně pak přišla druhá čeština a přišla taková učitelka. Tyto, dámy a pánové, nebo kluci a holky. Jestli se vám někdy líbila nějaká učitelka, jo, tak ještě k tomu, když máte na přijímačky, tak to bylo extrémně zajímavý. Sice byla trošičku starší ode mě, no tak logicky, když to byla učitelka, že jo, no, to je jedno. Ale, ty vole, to bylo jako wow. No tak jsem napsal češtinu, ta se mi povedla trošičku hůř, protože jsem měl krev někde jinde než v hlavě. A když to skončilo, že někteří to měli už napsaný dřív, než byl ten limit, tak prostě ne, asi půlka lidí odešli dřív, prostě proč ne. No a potom jsem teda chtěl jít na vlak, ale zjistil jsem, že ten vlak jede až za 3 hodiny, takže jsem se rozhodl, že radši pojedu metrem, teda samozřejmě ne metrem. Vy jste si mysleli, že metrem, jo? Ne. Jel jsem tramvají, pak jsem někde přestoupil na metro, teda ne na metro, na Šalinu. Jel jsem na hlavní nádraží a tam odtamtať jsem se jel podívat na nějaký dosti zajímavý úsek, který se zrovna rekonstruoval a myslím, že z toho úseku vyšlo i video. Nějak na konci května, nebo v půlce května, na začátku května, prostě v květnu vyšlo video z toho úseku, myslím. A jo, to byly moje přijímačky, ještě vám řeknu nějaký, jako, co se dělo potom. Tak potom asi 14 dní první se ozvala druhá škola, že jsem přijatý, že jsem 20 z 30, což jako mě potěšilo. Ale samozřejmě já jsem chtěl na tu první, že jo. No tak čekal jsem,
Čekal jsem asi další 3 dny. No a nakonec v poslední možný den, kdy nám to mohli oznámit, tak moje současná škola, která ještě nevíte vlastně, jestli současná nebo ne, takže moje škola, nebo ne moje škola, prostě ta první škola oznámila, kdo tam je. A byl jsem 120. asi 5. ze 120, ale oni místo 120 přijímali 130. Takže, dámy a pánové, nebo kluci a holky, do píči, no to je jedno. Dostal jsem se na střední úplně nádherným způsobem, takže aspoň víte, jak probíhaly moje přijímačky. Pokud vás to zajímalo a rekukali jste to až sem, tak tomu zkrát vám děkuju za zhlédnutí a chci vám popřát hodně štěstí do života, hodně štěstí, ať vás přijmou a hodně štěstí do nějakého toho balení těch holek, nebo balení kluků, po případě, když tady, jestli jste na to kouká nějaká holka. Každopádně to je všechno, doufám, že se vám to líbilo a v pátek básnická sbírka. Mějte se krásně, skládejte básně a já jdu brečet nad tím, že jsem byla 25. Tak čau.